Krásný den, vítejte u dalšího dílu Expresu Hradce Králové. Dnes navštívíme Bílou věž na Velkém náměstí a taky si řekneme, co všechno musí rodiče dětem nakoupit před začátkem školního roku. Jsem ráda, že se díváte. Renesanční dominanta Hradce Králové Bílá věž se bohužel v posledních letech stala místem, kde se lidé rozhodli ukončit svůj život. Tomu chce radnice do budoucna udělat přítrž. Věž je vysoká 72 metrů a vyhlídkový ochoz umožní lidem vidět hradec z výšky 50 metrů. Poslední neštěstí se stalo loni. Zemřela jedna dívka, která nechtěla spáchat sebevraždu, ale chtěla si udělat nezvyklé selfiečko a přepadla. Poslední sebevražedný pokus dopadl tak, že ten nešťastník spadl před rodinu s malými dětmi, která obcházela Bílou věž a byli zde na dovolené. Ukončit svůj život se tu každý rok rozhodne jeden člověk. Sebevražedným skokům by mohla v budoucnu zabránit kovová síť. Jsou to jemné prvky, které ale postačí k tomu, aby byl ten dotyčný dostatečně omezen v tom svém rozhodnutí, anebo aby byl varován. Je to věc, která je architektonická, neměla by být ze spodu úplně příliš viditelná, umožňuje samozřejmě všechny věci, jako je třeba výhled dalekohledem, focení, a myslím si, že ani v tom výhledu nebude příliš rušit. Náklady na tuto stopku sebevrahům odhaduje magistrát na 600 tisíc korun. Radní již projekt schválili. Konečné slovo budou mít zastupitelé na svém srpnovém jednání. Velká pochvala čeká na účetní, které stráží v Hradci Králové městskou kasu. Za první půlrok krajská metropole hospodařila s kladným saldem 4,4 milionu korun, zatímco příjmy města dosáhly 58% rozpočtu, výdaje jen 33%. Oproti minulému roku, který byl první covidový, příjmy narostly o 110 milionů. Výdajovou složku tvoří z velké části investice. Ty největší jsou odlehčovací služba v Honkově ulici, tělocvična na Pouchově nebo právě startující přestavba fotbalového stadionu. Agentura CVVM zjišťovala, co Češi považují momentálně za nejpalčivější veřejný problém. To může být důležité i vzhledem k říjnovým volbám. Z výsledku vyplývá, že lidi u nás trápí hlavně stav veřejných financí, zdravotnictví a pak stále aktuální pandemie koronaviru. Zajímavostí je, že klesá zájem o téma migrace. Jako vysoce naléhavého před 5 lety hodnotilo 72% respondentů, letos už jen 33%. Blíží se 1. září a rodiče školáků si tak musí připravit kromě nervů i peněženky. Nejvíc utratí ti, kteří mají doma prvňáčky. Nové přezůvky, školní obědy, výlety, družina a v neposlední řadě nákup v papírnictví. To vše na rodiče a jejich peněženky čeká. Poptávka po všem jako každý rok. Vodové barvy, pastelky, různé sešity, desky na sešity. A když to vezmu souhrně, tak set pro prvňáčka i počínaje baťohem, končí opravdu obyčejnou tuškou, vyjde v rozmezí kolem těch 3,5–4 tisíc. Tak to poprosím 274. Můžu kartičku? Můžete. U dětí na druhém stupni už tolik neutratíte, jde spíš o doplnění sešitu. Prodraží se ale středoškoláci. Syn mi jde na gymnázium, takže učebnice ještě mimo jiné. Takže to je cca 5 000 korun českých, protože jsem mu kupovala všechno nové. Dál to budou ještě sešity, pro dceru vlastně sešity a dokupování nějakých potřeb na výtvarnou výchovu a podobně. No. Takže myslím si, že když to sečtu, takže v tom budu tak za 10 000. I ve školních potřebách se mění móda. Třeba patrové penály jsou out. Na řadu přišly takzvané etue. Tam nastrkají tušky obyčejné, takový bordelníček. Prostě se tam naházíte všechno a nemusíte to zastrkávat do poutek. Dřív byly ty penály, kde jsme to všechno měli vzorně na těch, v těch poutkách daný, a teď vlastně to je všechno jeden nepořádek. Návštěvu papírnictví maminky často nechaly na poslední chvíli. Protože se bojí, jestli otevřou školy, neotevřou školy, bude se očkovat, neočkovat, testy, netesty, ale že taky hodně toho měli i předtím z toho loňského roku, který nebyl použitý, to zboží jejich ty věcičky, že jo, zjišťou, jestli máme, nemáme, vyhodíme, nevyhodíme. Žáci, kteří nemají očkování nebo protilátky, podstoupí v prvních 10 dnech nového školního roku hned trojí testování. Kdo odmítne, bude nosit roušku i ve třídě. A náš Expres je na konci. Uvidíme se opět v září. Těším se na viděnou.